Dobrý den, já jsem tady minule hovořil o tom, jak začít. Možná byste někteří čekali téma přednášky, jak skončit, ale nebude to tak. Budu tady dneska mluvit spíš o tom, jak to ještě vylepšit. Ale vzhledem k tomu, že jsme to, o čem jsem minule hovořil, tak vycházelo z řady zkušeností a negativních zkušeností, co jsme udělali špatně a jak se to dá udělat lépe. Tak se omlouvám, dneska budu hovořit o řadě věcí, které máme vyzkoušené jen poměrně málo. A je to vlastně téma interkropingu a kompostů bohatých na houby. A musím také říct, že v podstatě i ty základy, které jsou zatím, tak neznáme úplně dokonale. Ale pokusím se tady na tom, na těch příkladech, které vlastně prokazují, jaké obrovské výhody má intercropping a že to je budoucnost podle mě, mého názoru, vlastně moderního zemědělství, tak snad se mi to trošičku podaří. První musíme začít tím, co už jsem tady ukazoval skoro vlastně pokaždé, ale pro to pochopení je to strašně důležité, že vlastně my vycházíme z toho, co jsme se naučili ve škole, což je to staré paradigma, kdy vlastně říkáme, že uhlík, který je dodávaný do půdy a tvoří se z něho humus, tak je vlastně ta mrtvá biomasa, odumřelá biomasa rostlin, případně mikroorganismů, a která vlastně tvoří následně tou mikrobiální transformací humus. Ale ukazuje se a v podstatě řada pokusů i s dlouhodobým hnojením, organickým hnojením vlastně ukazuje, že se nedaří tady tímto způsobem uhlík navyšovat a přitom uhlík je pro nás zcela zásadní. Pokud si uvědomíme, že chceme zadržet vodu v půdě, chceme mít dobrý koloběh živin, tak ten uhlík tam je vlastně ta klíčová složka. A Teprve poslední práce za těch posledních deset let vědecké práce ukazují, že se musíme zaměřit na trošičku jiný cyklus uhlíku, a to je vlastně tady tohleto, což je, který, říkáme tomu také někdy, mikrobiální nebo tekutá dráha uhlíku. A ukazuje se, že vlastně ten uhlík, který je pevně vázán, Dlouhodobě vázán na dokonce ne desetiletí, ale století v půdě, tak to je uhlík, který je produkován vlastně kořeny rostlin jako exudáty. Jsou to jednoduché sloučeniny: cukry, fenolické látky, nějaké organické kyseliny, aminokyseliny, které vlastně jsou velmi pevně vázány ať už vlastně těmi adhezními silami, ale i fyzikální ochranou na těch částicích, na jílovité částice a na prachové částice. A ty práce ukazují, že v podstatě tento uhlík, to je uhlík, který se tam dodává jako ta mrtvá biomasa, tak vydrží nějakých pár let, když intenzivně kultivujete, tak v podstatě pouze rok, maximálně 10 let životnosti. Zatímco tento uhlík, který, ideálně pokud je bohatší na dusík, tak tam vydrží v podstatě desetiletí až století. Je velmi důležité tady zmínit to, že tam hrají významnou roli, roli houby, zejména arbuskulární Mikorýza. Budeme si o tom ještě povídat dál i když úplně jasný z toho hlediska chemismu, ten proces zatím není. A každopádně tady touto dráhou se daří ukládat, pokud teda děláme vše pro to, aby tahle dráha fungovala, tak se daří ukládat v podstatě až 30krát, z těch našich výsledků bych řekl maximálně 10krát, ale jak říkám, děláme spoustu chyb, tak každopádně mnohem více uhlíků a pak vlastně to množství toho uhlíku, které se každoročně uvolňuje do toho vzduší zpátky, tak je jenom poloviční, což je pořád hodně, ale když to porovnáte s, tím, s, tou, s tou dráhou, o, které, o, kterou se my v tuto chvíli snažíme, tak ta účinnost je tam vlastně minimální, tam prostě 90% toho uhlíku jde zpátky do vzduší. To, že jsou tam velmi důležité houby v tomhle, v tomhle procesu, tak vlastně ukazuje i nějaké studie ze Spojených států, kde vlastně porovnávali množství hůb vlastně v aplikovaných kompostech a následně to vlastně sledovali z pohledu produktivity plodin a tam se ukazuje, že prostě to množství hůb má i poměrně velký význam i pro to, co, co nás vlastně zajímá, to znamená z hlediska té, té produktivity, to znamená, čím více je tam biomasy hůb v těch, v těch aplikovaných kompostech, tak tím vlastně dosahujeme vyšší produktivity biomasy. Velmi hezky se to dá také dokumentovat na tady tomto, což jsou, což jsou vlastně korelace, Mezi vlastně množstvím produkované biomasy a množstvím hůb, až potom s různými vlastně druhy, které jsou vlastně v půdě přítomny, až potom s bakteriemi. A je vidět, že vlastně pokud máme v té půdě, nebo daří se nám v půdě dělat naše aktivity ve prospěch hub tak vlastně ta korelace je velmi silná a je pozitivní. To znamená více hůb, větší biomasa, zatímco pokud se nám daří tam naopak stimulovat bakterie, tak ten vztah je negativní, záporný. Takže co vlastně děláme z tohoto pohledu špatně? A já jsem tady vyznačil vlastně dvě věci, které jsou spojené s tím intercroppingem velmi výrazně, a to žluté jenom částečně. Klíčové tedy je, aby jsme měli neustále pokrytí zelenou vegetací, která vám vlastně do té půdy bude neustále dodávat prostřednictvím těch exudátů látky, které se mohou poutat na minerální částice. Ještě jsem tady zapomněl říct, že podle těch současných průzkumů, tak v našich půdách je to nasycení toho minerálního nebo to, toho minerálně asociovaného uhlíku v půdách jen kolem nějakých 30%. To znamená, že tam je obrovský potenciál, kolik toho uhlíku můžeme ještě do půdy uložit, což může být až nějakých 25-30 tun uhlíku celkově v téhle stabilní formě. Co se týká vlastně dalšího, co děláme špatně, tak je samozřejmě intenzivní zpracování půdy. O tom tady nebudu už dneska moc hovořit, protože jednak si myslím, že praxe má před, před náma docela předstih a, a to, co jste tady viděli, tak myslím si, že jsou krásné ukázky, jak se to dá dělat dobře. Ale co tady musím zmínit, tak je vlastně problém pěstování monokultur. A pěstování monokultur je problematické z toho pohledu, že vlastně je to velmi nevýhodné právě pro ty arbuskulární mikorizní houby. Ty houby prostě se, se mají smysl, aby, aby se rozvíjely zejména tam, kde je potřeba spolupráce mezi dvěma rostlinnými druhy, které nějakým způsobem vlastně profitují jedna z druhé navzájem. Čili to pěstování monokultur je, je z pohledu vlastně toho dráhy tého uhlíku, také je jedna ze špatných věcí. Je tady potom ještě zmíněno intenzivní používání fungicidů a průmyslových hnojiv. Zase, jak zejména teda ty fungicidy a systémové fungicidy nám samozřejmě mohou houby zabíjet, a z hlediska průmyslových hnojiv, pokud je tam nadbytek toho dusíku, tak vlastně většinou sledujeme jen zlomky vlastně výskytu a kolonizace kořenů houbami. Co se týká vlastně možností, jak tu biodiverzitu zvýšit, tak je tady první možnost, kterou já tady moc doporučovat nebudu, ale je nutné ji zmínit a to je vlastně pásové, pásové pěstování plodin což je vlastně metoda, která každopádně spíše hraje roli v omezení eroze. My v podstatě z hlediska té biodiverzity máme možnost buď to zlepšit biodiverzitu v čase, což je ten osební postup, Případně pěstování meziplodin. Zase o meziplodinách se hodně tady už hovořilo minule, takže nebudu o tom až tolik mluvit. Ale to, co je poměrně zásadní, tak je zlepšení biodiverzity v prostoru, a to je právě intercropping, anebo ten stripcropping, nebo pásové pěstování. To pásové pěstování, jak už jsem říkal, tak už jsou vlastně příklady i tady z Moravy, rostěnice, kde vlastně pěstují se na těch svažitých pozemcích ohrožených erozí plodiny v pásech. Je to, já tady půjdu vysvětlovat dál, že z hlediska eroze to má jenom částečný efekt. Každopádně pokud se někdo rozhodne pro to, tak by měly být kombinovány plodiny, které jsou ideálně širokořádkové a hustě seté, dále potom plodiny, které mají různou dobu vegetační, nebo různé, různé rozložení té vegetační doby, tak aby vlastně jedna plodina chránila třeba v tom zimním období, jiná plodina třeba v průběhu toho pozdního léta. Ideálně, pokud se pěstují také plodiny, které nebo kombinují plodiny, které se omezují šíření plevelu, tak, aby to byla třeba jedna ozima, jedna pozdní jarní, které znemožňují to, aby ten plevel z toho jednoho pásu se přenášel na, druhé, na druhý. To stejné z toho hlediska vlastně šíření chorob a škůdců, tak, aby nedocházelo k přenosu z jednoho pásu na druhý. Toto je vlastně příklad vlastně rostěnic nebo konkrétně lovčiček, kde, kde vidíte, že vlastně tenhle systém už se dá poměrně dobře realizovat i u firmy, která vlastně velmi používá technologie, které jsou velkovýrobní, takže lze to poměrně dobře udělat. Samozřejmě je, dobré, je důležité mít přesné, přesné navigační zařízení, které vlastně umožňuje v těch pásech pracovat, aniž byste poškodili ten vedlejší pás. Co se týká ale toho skutečného efektu, tak musíte počítat s tím, že on není příliš velký, protože primárně důvodem eroze není to, že ta voda teče po povrchu, to už je spíše důsledek, ale primárně ta eroze vzniká tím, že energie deště, pokud nemá, není zastavena tou vegetací, tak vlastně rozbíjí tu povrchovou strukturu, dochází k velmi rychlému rozplavení těch částic a vlastně ta vrchní vrstvička se stane naprosto izolační a následně to teprve začne téct. Takže vy, pokud máte vlastně takové pásové pěstování a je tam, je tam ten pás, který je holý nebo s velkou částí půdy, která je odkrytá, tak u něho k tomu rozplavení dojde a pak už ta voda teče. Malinko se zbrzdí na tom druhém pásu, ale nic víc vám to nezajistí. Tady mám některé jiné metody, nicméně z toho pohledu i protierozního. Tak jednoznačně zase budu tady preferovat metody, které budou trvalé ozeleněné. To, to znamená ten intercropping, který vám tady představím. Je mnohem lepší řešení, než když budete používat terasy, nebo když budete používat zatravnění těch svodnic, nebo když budete používat pásové pěstování. Každopádně jedním z nejvhodnějších protěrozních opatření tedy je pěstování meziplodiny a s tím, že sejeme přímo, tak jak jsme to tady viděli na těch obrázcích, do, do mulče meziplodiny, zeleného mulče meziplodiny. Kdy i ten mulč, pokud je mrtvý, tak zase hraje určitou roli z hlediska eroze, ale zase musíme počítat s tím, že ten mrtvý mulč má z hlediska eroze už jenom poměrně malý efekt. Pokud budete mít k dispozici tady ty prezentace, tak vám doporučuji se podívat na tady ty demonstrační videa, které ukazují vlastně, jaký efekt má při simulaci deště. Má mrtvá biomasa a zelený pokryv. Každopádně je to dobře vidět i tady z tohoto obrázku, kde vidíte vlastně u těch předních nádob, vidíte to, co stéká po povrchu, to znamená v podstatě povrchový odtok, to je to, co vlastně se následně způsobuje erozi, a u těch zadních nádob vidíte to, co je infiltrováno to, co vlastně potřebujeme, aby se dostalo do půdy a ideálně tam zůstalo v té půdě dlouhou dobu pro období, kdy přijde sucho. No a co z toho vidíme, tak holá půda má poměrně velký povrchový odtok, kdy vidíte, že tam je i velký odnos z těch půdních částic zatím a je jenom minimální infiltraci a naopak vegetační pokryv, ať už je to meziplodina nebo travní porost, tak v podstatě povrchový odtok je nulový a infiltrace je velmi vysoká. A to je to, co vlastně my, jsme, my chceme. Bohužel tady musím říct, že opravdu ta, ta mrtvá biomasa té meziplodiny tam hraje jenom malou roli. Tady to dokonce vypadá, že to je malinko vyšší než u té holé půdy, když je to pokryté mrtvou biomasou. I když zase tady třeba to video, co je nad tím, tak ukazuje určitý pozitivní efekt. Ale nepočítejte s nějakým velkým. No a teď už se dostáváme k tomu konkrétně, to, co je tématem této přednášky, a to je intercropping. Tady musíme trošku vysvětlit, co to ten intercropping je. Zaprvé je to v podstatě pěstování dvou druhů. Většinou se, nebo začínalo se většinou s pěstováním dvou druhů plodin. Nicméně není to úplně klíčové a v řadě případů pro vás může být velmi zajímavé pěstovat vlastně nějaký druh, jiný druh společně s tou plodinou, kterému říkáme pomocný druh a který vlastně se nesklízí. Může to být tak, že vlastně ten intercropping probíhá u plodin, které mají stejný vegetační cyklus, pak vlastně současně sejeme, současně sklízíme, ale tady je nutné upozornit, že ve většině případů to je velmi obtížné dosáhnout, že pak třeba při té sklizni čekáme i na tu druhou plodinu a není to úplně jednoduché. Proto tady budu dneska hodně hovořit nebo zkusím tady vysvětlit, co to je tzv. štafetový intercropping. Štafetový intercropping vlastně v principu znamená to, že ta jedna plodina je pěstována s určitým posunem, to znamená jedna dříve a jedna později a současně také i při té sklizni se sklízí jedna a teprve druhá plodina. Určitým takovým, takovou variantou toho štafetového intercroppingu je také intercropping se společníkem, nebo takzvaný companion intercropping. Ty druhy mohou být vysévány společně, nebo nemusí být vysévány společně, ale tady je, jde o to, že vlastně pěstujeme druh, nějaký většinou nižší, který má nižší konkurenční schopnost, ale plní pozitivní efekty a má vlastně různé podpůrné funkce. Většinou to je to nějaká drobná jetelovina. Tady jenom vysvětlení, teda malinko vlastně, jak funguje páskový intercropping, je většinou více než dva řádky, jedné plodiny, druhé plodiny. Štafetový intercropping je to, co vidíme tady vedle. To je vlastně, že tu jednu plodinu v čase vyséváme dříve, sklízíme dříve a tu druhou plodinu vyséváme později a zase sklízíme později. No a pak je tady takový klasický řádkový intercropping nebo smíšený intercropping, ale to už nás nemusí až tak zajímat. Tady je podstatné jako ukázat si, jaký je rozdíl mezi tím páskovým a štafetovým intercroppingem. Štafetový intercropping se dneska už poměrně běžně používá ve Spojených státech. A takový úplně nejtypičtější příklad toho je pěstování pšenice a soji, kdy vlastně na podzim se vyseje pšenice, na jaře se do toho, většinou to jsou nějaké dva, tři řádky pšenice a dva nebo jeden řádek soji. A ta soja se vysévá na jaře, na, vypadá to v podstatě v tom pozdním jaře takto, pak dozrává pšenice, sklízí se pšenice, a následně už má vlastně volný prostor ta soja. Někdy se také ten štafetový intercropping dělá tím způsobem, že se jeme současně. To je třeba u řepky a u bobu, nebo se tam pěstuje nějaká jiná leguminoza a ta jedna plodina, ta leguminoza se, se zmulčuje. Čili když máme vlastně tady takovýto porost a v tuto chvíli už by nám ten bob tam dělal problémy, tak se v této chvíli vlastně ta, ta, plodina, která by spíše dělala konkurenci, tak se zmloučuje a funguje tam vlastně pouze jako podpůrná. Já bych tady rád ukázal vlastně příklad jednoho takového, takové velmi inovativní farmy z těch Spojených států, kde dokonce vlastně se jim daří pěstovat tímto způsobem až tři plodiny v jedné, v jedné sezóně je to John Goods Farm, kteří používají takzvaný twin row systém na podzim do, v podstatě bezorebně, do sklizené kukuřice zasejí pšenici, zasejí tady tímto dvouřádkovým systémem. Ten výsevek se pohybuje někde kolem 60-70%, čili v tom řádku je trošku vyšší hustota té pšenice ale zůstávají tam vlastně volné řádky na to, aby se do toho zasela na jaře soja. Takhle vypadá pšenice, ve které už ta soja začíná vzcházet, to znamená, vidíte, že už je vymetaná nebo dokonce kvete. Nevím teď jistě, jestli je to, toto vypadá spíš jako kritika, ale hovořil tam o pšenici a v té chvíli vlastně soja vzchází a následně potom vlastně ta pšenice, když dozrává, tak vypadá tak, jak vidíte na tomto obrázku. To znamená, je tam vlastně ta coja je většinou skoro stejně vysoká jako, jako pšenice a sklízí to vlastně speciálním, speciálním adaptérem řádkovým adapterem. Nejsem si jistý, jestli na jaké plodiny se používal, ale předpokládám, že to je na sklizeň soji. A oni v podstatě to, to co, s čím sklízí soju, tak sklízí tím i tu pšenici vlastně řádkovým způsobem. Tím pádem ta soja vlastně není vůbec poškozená a krásně může hned začít růst. Ukazuje se, že u té pšenice ten výnos dosahuje nějaké úrovně kolem 60, maximálně 70 protože přece jenom je to, je to v uších řád, nebo je to jsou tam ty meziřádky, ale e, díky té kompenzaci, e, vlastně do, dos, dobrému osvětlení e, z obou stran toho dvou řádku, tak oni dosáhnou vlastně ne 50 výnosu, ale většinou trošku vyššího, než je těch 50 to znamená těch 60 až 70 No a pak mají vlastně ještě druhou sklizeň, a to je ta soja, která dokonce na tenhle systém reaguje ještě lépe, kde těch, ten výnos se pohybuje až kolem 70 když se jim všechno podaří. Co ještě je tady ale důležité, tak okamžitě po té sklizni, tak oni rozmetadlem vlastně do toho, po sklizni pšenice, do toho rozmetají meziplodinu. Kdy vlastně ta meziplodina se, pokud přijdou nějaké srážky, tak okamžitě vzchází. To je vidět, toto je vlastně záběr z kombajnu při sklizni soje a je vidět, že tam vlastně už v těch meziřácích té soji ta meziplodina má nějakých 15 až 20 cm. Takže de facto v jedné sezóně oni dokážou udělat sklizeň pšenice, sklizeň soje. Jedna s výnosem kolem 60 jedna možná 70 až 80 a ještě tam mají i meziplodinu. Samozřejmě ta technika, kterou vlastně na to používají, u nás dostupná není, čili. Pro, pro, ten, pro to zavedení intercroppingu to v tuto chvíli asi není úplně jednoduché a bude se muset ta technika buď to vyvíjet a nebo dovážet ze Spojených států, protože nevím o tom, že by, že by v Evropě vlastně existovaly stroje, které umožňují takhle dvouřádkové setí. Nicméně většinou jsou to jednoduché úpravy těch strojů. Toto je nějaký záběr, myslím si, že z Indie, kde vlastně si upravili klasický secí stroj pro to, aby, aby seli v tomto případě do porostu kukuřice, aby tam seli další plodinu. Trošičku vlastně vás může zarazit, že potřebujete speciální techniku na sklizeň. Ono to není až tak úplně podmínkou. V podstatě lze sklízet tyhle dvě plodiny i poměrně úspěšně s, klasický, že, s klasickou žací lištou. Tady v podstatě je pouze, nevím, jestli je to dobře vidět, ale tady ty černé pásy, které jsou na pružinách, tak vlastně sklopí ten porost té soji, což znamená, že vlastně následně se sklízí a do toho kombajnu jde jenom hmotaté pšenice. Další variantou, a myslím si, že poměrně jednoduchou, jsou vlastně takovéto ližiny, které se vlastně dávají na prsty toho žacího ústrojí. Čili vlastně tady ta ližina, která je tak na takovém lehce paralelogramu, takže krásně kopíruje povrch, povrch země, tak vlastně zase sklopí sklopí vlastně tu tu zelenou meziplodinu, což může být jak soja, ale může to být třeba i nějaký jetel, který tam pěstujete za určitým zlepšením těch podmínek. A, a samozřejmě je to velmi jednoduchá instalace pouze nasazením těch ližin na, na ty prstěžací ústrojí. Už jsem tady zmiňoval, že tím naším cílem by mělo být vlastně udržet pořád pokryv vlastně půdy v zelenou vegetací. Ať už z toho důvodu, že tam potřebujeme dostávat pořád vlastně přes ty exudáty uhlík a ukládat ho v té trvalé formě, ale také z toho důvodu, že potřebujeme vlastně protierozní ochranu. A kromě toho, samozřejmě pokud, a většinou to tak je, pokud pěstujeme nějakou plodinu nebo rostlinu, která fixuje vzdušný dusík, tak nám tam přináší řadu dalších efektů z pohledu dodání dusíku nebo i z pohledu lepšího uvolňování fosforu, no a jak toho vlastně můžeme dosáhnout, tak s klasickým pěstováním mezi plodin je to prostě trošku složitější, protože když tady sklízíte. A následně sejete tu meziplodinu, tak stejně tam máte mezeru, často i několik měsíců, protože dozrávající plodina už exudáty neuvolňuje. Zhruba ten měsíc před sklizní vlastně nefunguje to, co potřebujeme z hlediska ukládání uhlíku. A současně, než dojde k zapojení toho porostu meziplodiny, tak zase to může trvat několik týdnů a máme vlastně tady tenhle, ten, tuhletu mezeru, kterou nedokážeme zaplnit. No a právě ten štafetový intercropping, kdy do té hlavní plodiny nasejeme, my jsme to dělali současně se setím plodiny, se, seli jsme třeba jetel bílý společně s jetelem aleksandrijským, přisévali jsme do toho i bob, ale vlastně tady ta podplodina, to byly hlavně ty jeteloviny, které už v té chvíli, kdy sklízíte, tak vytváří relativně zapojený porost a následně do toho vlastně sejeme, buď to můžeme ještě přisadit nějakou meziplodinu, ale většinou to ani není nutné. A pokud je to období krátké, potřebujeme zase třeba nějaký ozim, tak bezhorevně do toho velmi dobře zasejeme tu následnou plodinu. Samozřejmě měli bychom zamezit konkurenci, to znamená, mělo by dojít alespoň k nějakému přimáčknutí té, té plodiny nebo toho jetele, tak, aby se vytvořil pásek, který zajistí velmi dobré vzcházení té, té plodiny, ale následně už ta konkurence je minimální, většinou to ta pšenice, ale třeba i řepka, rychle, rychle vlastně předežené. Jak teda toho docílit? Tak samozřejmě jsem říkal, můžeme udělat výsev současně s plodinou. To musí být ale opravdu ty nízké jeteloviny. A pokud teda chceme používat druhově bohatou meziplodinu, tak bychom měli, máme druhou možnost, a to je výsev před sklizní. Nějakých 3-6 týdnů před sklizní, ideálně. A jak to udělat? Můžeme použít rozmetadlo, Ideálně, když to je rozmetadlo, které, protože máme semínka s různou velikostí, takže ten, ten rozhoz je problematický s klasickým rozmetadlem, tak když je to rozmetadlo, které je schopné aplikovat vlastně ty semínka rovnoměrně po, celé, po celém záběru, nebo to můžeme udělat letecky, dokonce to dělají ve Spojených státech s drony, ale ta výkonnost těch dronů je minimální. Oni, oni jsou schopni třeba s tím dronem zase takhle půl hektaru musí zase doplňovat a takhle pokračovat. Takže to zrovna není úplně nejlepší řešení. A vlastně před tou sklizní, v tomto případě kukuřice, tak už je tam poměrně dobře etablovaný porost té meziplodiny nebo teď už je to ten štafetový intercropping, když o tom tak hovořím, kde, kde nám vlastně se krásně propojí to, to uvolňování exudátu z té plodiny s, tím, s, těmi exudáty, které jsou tam potřeba od té meziplodiny. Další možností je výsev přímo na sklízecí mlátičce. Zase už jsou technologie, které vlastně je, je na té sklízecí mlátičce zásobník. Uh, tady je firma Gendy uh, například, kde, tady je to asi jiné firmy, uh, kdy vidíte, že vlastně jsou na žací liště po stranách uh, výsevní hadice. Uh, případně tam můžou být i nějaké jednoduché bodky, uh, ono stačí většinou to aplikovat na povrch a vidíte vlastně za, za, uh, za tou šíří toho, uh, té sklízecí mlátičky, tak se, se provede ten výsev. Proč je důležité, tohle udělat opravdu včas. V tomhle případě už samozřejmě nezajistíme to, že se nám propojí ta zelená plodina s tou zelenou meziplodinou, ale je to velmi důležité z toho důvodu, že po sklizni té plodiny tak dochází k tomu, že povrch půdy se vlastně obnaží, okamžitě se extrémně rychle zahřívá a vede k velkým ztrátám vody z těch horních 10 cm. Takže pokud tohle, tohle setí uděláte až o dva dny třeba později, tak většinou už sejete do suché půdy, když teda neprší, ale v létě už u nás moc teda neprší. No. Proto to setí vlastně na sklízecí mlátičce má obrovský význam i v těch našich podmínkách. Tady je nějaký příklad, že se dá dělat vlastně. Tady ten štafetový intercropping i s tím mulčováním, i třeba v běžné plodině, jako je řepka. Je to konkrétně kombinace řepky s bobem a v této chvíli vlastně se to mulčování teprve bude provádět. Je tam ten bob i s řepkou a takhle to vypadá, když se, když se ten bob zmulčoval, zůstala tam pouze řepka. Ta řepka to potom velmi krásně zapojí větvením a uh, uh, má to minimální dopady na výnos. Uh, je nutné tady asi trošku teď říct takové ty základní principy, proč ten intercropping je vlastně pro nás, uh, pro nás důležitý a uh, jsou, je těch, těch výhod je několik. Uh, tou první výhodou je zprostředkování. Zprostředkovává buď to živiny, to je buďto fixací vzdušného dusíku, pokud pěstujeme jako jednu z těch plodin leguminózu. Dále a poměrně efektivní je přístupnění fosforu a ukazuje se, že ty plodiny fungují velmi dobře, pokud jsou hodně různorodé z hlediska pH kořenů, tak umožňují i zprostředkování stopových prvků. Další e, efekt je jednoznačně omezení šíření chorob, škůdců a potlačení plevelu. Budu tam ještě ukazovat nějaké příklady. E, další skupina vlastně těch ekologických efektů je e, sdílení zdrojů. To sdílení e, funguje vlastně tím, že e, je tam ta arbuskulární mykorýza. Ta arbuskulární mykorýza v podstatě je schopna propojit jednu rostlinu s druhou rostlinou, a předávat živiny navzájem, což je velmi dobře dokumentováno s izotopovým značením. A zase si ukážeme některé příklady, jak s dusíkem, tak případně i s fosforem. No a v řadě případů vlastně u toho intercroppingu dochází i k nějakému doplnění, protože když máte monokulturu, tak ta monokultura. Má nějakou architekturu porostu, ale vlastně nedobře využívá zdroje, a zejména světelné zdroje, ale i třeba ty živiny nebo vodu, protože má velmi rozdílný kořenový systém. Jedna rostlina má vlastně nižší habitus, třeba menší kořenový systém, druhá rostlina má vyšší habitus a hlubší kořenový systém. Čili ty rostliny se velmi dobře doplňují a každá využívá trošku jiné niky nebo vlastně jiných zdrojů, které, který, které, může získat. Trošičku k tomu zprostředkování živin. Pokud opravdu jsme schopni vhodně vlastně vytvořit tu, ten intercropping tak, že se ty plodiny doplňují, tak vlastně dochází k opravdu výraznému zlepšení hospodaření se živinami a obě rostliny většinou z toho profitují. Ty důvody, proč to tak je, tak jsou jednak prostřednictvím exudátů. To znamená, že ta jedna rostlina něco vyloučí a ta druhá rostlina to pak využije, zejména po transformaci mikroorganismy. To si myslím, že je méně významná cesta. Mnohem významnější cesta je mikorhýza, kdy se přímo předávají například aminokyseliny nebo některé sloučeniny bohaté třeba na fosfor z jedné rostliny do druhé. A poměrně významné se ukazuje, že je pH z hlediska uvolňování živin. Tady máte obrázek, je to dělané na folii, která je citlivá na změnu pH. A bylo to vlastně udělané na kořenovém systému. Teď toto by měl být bob obecný kde vidíte, že vlastně on vytváří v blízkosti kořenu velmi kyselé prostředí. Tady máte soju, která vytváří vlastně mírně kyselé prostředí a kukuřici, která vytváří neutrální prostředí. A pro uvolňování živin je právě to pH, které je v blízkosti kořenu velmi klíčové, protože v kyselém prostředí se uvolňuje zejména fosfor, ale i některé stopové prvky, a v neutrálním prostředí pak vápník, hořčík molybden, což vlastně stimuluje to, že ta jedna plodina je schopná uvolnit jiný jinou skupinu živin, ta druhá zase jinou, a pokud tam funguje mikorýza, ale i pokud nefunguje, tak se vlastně zprostředkovává lepší přístupnost živin pro tu druhou plodinu. Jednoznačně i z hlediska toho, když máte, když máte vlastně bohatou, ten, ten intercropping, který je druhově bohatý, nebo máte vlastně leguminózu a třeba pšenici, tak se ukazuje, že vlastně ten mikrobiom díky tomu, že je velká diverzita těch exudátů, tak je výrazně bohatší ať už teda na ty mikorýzní houby, které jsou pro nás klíčové, ale většinou to stejné je vidět, je velmi dobře patrné i na bakteriálním složení. Já už tady ten, tenhle obrázek ukazuju po několikáté, ale myslím si, že je velmi dobře ilustrativní pro dokumentaci toho, jak skutečně ta mikorýza má obrovský význam, nebo mikorýza společně s tím, že pěstujeme dvě plodiny. Toto je příklad vlastně pěstování v jedné leguminózy a jedné vlastně, řekněme, obilniny. Je to vlastně proso, pardon, proso, které má mělký kořenový systém a je to vlastně nějaký holubý hrách, je to, je to vlastně pokus ze zahraničí, takže se moc nezabýváme, čím, čím to je, ale je to v podstatě leguminoza, schopná fixovat vzdušný dusík s hlubokým kořenovým systémem a prosok, které má mělký kořenový systém. To, co je tady zajímavé z hlediska živin, tak je zejména to zprostředkování. To, že jaký množství toho dusíku. Je fixováno v, ve formě vzdu, nebo toho vzdušného dusíku je fixováno, tak se dá relativně dobře měřit izotopem N15, jeho diskriminací. A tady se ukazuje, že vlastně pokud to tam nebylo, nebylo provedeno očkování nebo inokulace arbuskulárními korízou tak vlastně tady ta izotopová diskriminace je velmi nízká a výrazně naroste u vlastně toho hrachu, pokud, pokud tam je ta mikorizní houba. Což je první takové velmi zajímavé zjištění, které by se asi dalo čekat, ale co je velmi zajímavé, tak ono v podstatě velmi podobné je to vidět, nebo možná i dokonce výraznější, je to vidět i u toho prosa. Čili z toho je vidět, že vlastně pokud je tam ta mikorhýza, tak tenhle ten dusík, který je fixovaný tou leguminózou, tak se přenáší prostřednictvím té mikorhýzy na to proso, nebo řekněme v našem případě obilovinu, ale pokud tam není i ta mykorýza, tak k tomu nedochází. Nebo v, jenom v minimální míře prostřednictvím vlastně těch exudátů kořenů. A ten efekt potom přes ty exudáty asi velmi malý. Toto je, já to potom budu ukazovat ještě, stejný pokus jednou z hlediska vlivu na zprostředkování vody, ale toto je prostě evidentní důkaz toho, jak, jak vlastně dokáže ta jedna rostlina předávat ten fixovaný dusík druhé rostlině a pravděpodobně tady to zvýšení té izotopové diskriminace tak je dáno právě stimulací. Stimulací toho, že, nebo takhle je to většinou vysvětlováno, že, že pokud vlastně se odvádí ten fixovaný vzdušný dusík, tak do té druhé rostliny, tak vlastně i v té fixující rostlině dochází k navýšení té celkové fixace. Zprostředkování vody je velmi důležité pro naše podmínky a to, co tady asi je první důležité zmínit, tak kořenový systém sám o sobě je v podstatě má velmi nízkou plochu. A to i když máme, jako šlechtíme na to, aby, aby ten kořenový systém se rozšířil. A dá se říct, že bez toho, aby vlastně tam fungovaly v tomhle směru mikorizní houby, tak nejsme schopni dosáhnout nějakého výrazného zlepšení efektivity příjmu vody z půdy. Čili tohle, to znamená zajištění těch mikorizních hub, jejich vlastně kolonizace těch kořenů mikorizními houbami, tak je asi nejlepší nástroj, z hlediska zlepšení plochy kořenů a zlepšení příjmu vody, vody rostlinami. Už to nefunguje tak dobře z hlediska dosažení hloubky, tam opravdu je to jedině cesta šlechtění, ale každopádně bez těch mikorizních hub asi nedosáhneme nějakého výrazného zlepšení. No a proč intercropping a současně intercropping s, s těmi mikorizními houbami? tak je to zase stejný pokus, zase s tím vlastně holubým hrachem a s tím prosem, kde v tomto případě vlastně se je, vidíte, že vlastně byla snížena, sníženo množství vody těm rostlinám a ty, ty rostliny prosa, které mají mělký kořenový systém, tak nebyly schopny dosáhnout na tu hladinu spodní vody a trpěli výrazně suchem, zatímco to, ten holubý hrách tak byl schopen čerpat vodu z těch hlubších vrstev. No a tady je pak vidět vlastně množství biomasy. U toho holubího hrachu to sucho vlastně nemělo nějaký výrazný efekt. Jo? I při, pokud nebylo inokulováno těma, těma arbuskulárníma no, houbama, tak nějaký výrazný propad to, té produktivity tam není, ale zase musím, musím, tady upozornit na to, že mikorizní houby tam výrazně stimulovaly nárůst té biomasy. Ale co je výrazně důležité, tak je, když se podíváme na, na, to proso. Z toho vidíme, že vlastně to trpělo tím suchem výrazně více, ale při inokulaci mikorizními houbami už tam ten efekt sucha nebyl prakticky patrný. A z toho je zřejmé, že právě pokud tam došlo k té inokulaci mikorizními houbami, takže určitá část vody byla předávána z, toho, z té leguminózy do té, řekněme, obilniny nebo do toho prosa. Samozřejmě pro ty naše podmínky úplně nejlepší situace je, pokud kombinujeme obilninu a leguminózu, protože takhle jsou si schopny předávat vlastně zejména dusíkaté látky, ať už prostřednictvím exudátu, ale pokud se nám daří zlepšovat tam prostředí pro rozvoj mikorizních hub, tak každopádně zejména tím, tím množstvím aminokyselin, které se předávají z jedné rostliny do druhé rostliny. To už jsem tady ukazoval, takže to přeskočím. To, že skutečně pěstování dvou druhů má význam nebo je podporující pro rozvoj mikorizních hub, tak ukazuje také řada pokusů. Je to třeba tenhle pokus, který, ve kterém byly společně pěstovány jako inter, systémem intercropingu pšenice a bob, kde vlastně vidíte, že pokud byly ty ta pšenice pěstována v čistém porostu a bob pěstován v čistém porostu, tak vlastně ta kolonizace hub je nižší, zatímco ty modré sloupce ukazují, pokud byly tyto dvě rostliny kombinovány formou intercroppingu, tak zejména u bobu, ale i u té pšenice dochází vlastně ke zvýšení kolonizace kořenů arbuskuárními korízou. A to, co už jsem tady také naznačoval, tak pokud jsou ty rostliny pěstovány ve směsi, tak se výrazně zlepšuje množství toho fixovaného dusíku. A zejména pokud vlastně to ještě skombinujeme pěstování společné a ten zelený sloupec je s inokulacími korizními houbami tak vlastně to množství, celkově množství fixovaného dusíku je je výrazně, výrazně vyšší. Mluvil jsem tady o zprostředkování fosforu. Zase už existuje celá řada prací, která nějakým způsobem potvrzuje, že dochází ke zlepšení vlastně příjmu fosforu při intercroppingu. Toto je konkrétně intercropping, ve kterém se pěstovala soja a pšenice, což je ten příklad, který je v tuto chvíli asi světově nejznámější a nejvíce používaný. A vlastně zejména se dívejte na ty šedé sloupce, což jsou vlastně v podmínkách, kdy nebyl dodáván do, do toho porostu fosfor, čili byl tam nedostatek fosforu. A je vidět, že vlastně pokud dochází v tomto případě vlastně u pšenice k společnému pěstování se sojou, tak dochází ke zvýšení celkové biomasy, dochází ke zvýšení poměru kořenů vůči nadzemním částem, což jsou pozitivní efekty, ale dochází i ke zvýšení koncentrace fosforu. A trošičku více je to patrné ještě u té soji, kde při nedostatku, při nedostatku fosforu vlastně ten intercropping zlepšuje množství fosforu, které je v té nadzemní biomase toto asi je, je, má smysl spíše z hlediska pěstování meziplodin, ale pokud chceme skutečně do toho porostu dodat nějaký dusík, tak si musíme uvědomit, že vlastně to, množství té, toho fixovaného dusíku tak vlastně výrazně narůstá až teprve vlastně ve fázích toho intenzivního vegetativního růstu a zejména až do fáze vlastně květních poupad a kvetení. Takže pokud vlastně to ukončujeme nebo máme tu leguminózu tam jenom krátce, tak nemůžeme očekávat nějakou výraznou fixaci, fixaci dusíku, čili pak, pak to bývá opravdu blízké nějaké nule nebo jenom velmi malé procento. Jo, tohle, tohle, vlastně je ten nárůst samotné leguminózy, ale je to, říkám, je to spíše důležité z pohledu, pěstování meziplodin, aby jsme tu meziplodinu tam měli minimálně do té doby květních poupad. Tohle asi trošku přeskočím, protože už máme asi, jsem, jsem přes čas, ale chtěl bych tady ukázat nějakých pár příkladů, které už v praxi jsou poměrně dobře ověřené, které ukazují v podstatě, že ve většině případů je nejvhodnější kombinovat buď to, obilninu s nějakou leguminózou a to může být například pšenice s bobem, což my máme poměrně dobře vyzkoušené. Nyní třeba máme pšenici s ozimým hrachem, ale může to být i třeba ječmen s hrachem. Další takové varianty je, je třeba s vykví, dobře jsou vyzkoušené třeba některé teloviny. Co se týká řepky, tak u řepky Bob, Bob a Hrách, tam jsou asi nejlépe vyzkoušeny. U slunečnice a u kukuřice, tak tam se většinou spíše používají nějaké jeteloviny. Toto je příklad řepky pěstované s Bobem kdy vlastně vidíte, že to, to zastoupení bobu je tam poměrně vysoké, ten bob ale následně vlastně z toho porostu prakticky zmizí, takže je to spíše jenom pomocná plodina v tomto případě. Podobně hrách s řepkou, Zase, pokud máte o zimou řepku, tak to musí být o zimých hrách, ale je to, je to v podstatě jenom plodina, která pomáhá té fixaci dusíku a celkově vlastně zlepšení růstu, ale vlastně tam nepřinese žádný další výnos. Toto je příklad nějakého toho zpěstování se společníkem, kdy do toho porostu většinou současně s výsevem té plodiny dáváme nějakou nízkou jetelovinu. A při té sklizni vidíte, že ten porost už může být velmi krásně zapojený, a nemáme problém potom s tím zakládáním meziplodiny a udržení trvalého vegetačního pokryvu. U ječmene zase hrách, ale je to spíše z pohledu krmného ječmene, kdy takovýmto způsobem se dá vlastně získat velmi dobrá, dobrá směs pro krmení, která je bohatá na bílkoviny. Páskový intercropping, tak vyzkoušené jsou třeba varianty kukuřice bob, pšenice bob, kdy se ale pěstuje už teda ve širších páscích, jak jsem říkal, tři, čtyři nebo i více řádků těch, těch, plodin. Je dobré si také tohle vyzkoušet na nějakém menším, menších plochách, protože například Může docházet za suchých podmínek k výrazné konkurenci o vodu. Proto třeba v Austrálii používají vlastně jenom velmi nízké výsevky bobů do pšenice, které tam fungují jako, jako ta zlepšující, podpůrná plodina, proto aby nedocházelo k nadměrnému odběru vody bobem zase příklad Companion Intercropping, ten už se používá v podstatě nějakých 30-40 let, třeba ve Švýcarsku, jako protiplevelné opatření, kdy ten je tel bílý, nebo protiplevelné a protierozní opatření, kdy ten je tel bílý, vlastně se tam velmi dobře roste, dokonce částečně podporuje růst té kukuřice. Někdy mohou vzniknout problémy za velmi suchých ročníků, Kdy, kdy dojde ke snížení výnosu kukuřice, ale ve větši, naprosté většině případů to má spíše pozitivní efekt. Intercropping má ale prokázané účinky i na zlepšování nebo zvyšování obsahu uhlíku v půdě. Dá se říct, že vlastně prokázané jsou efekty zvýšení uhlíku po krátkodobém intercroppingu uplatňovaných těch 5 až 7 let o nějaké 4 uhlíku a zvýšení 7 teda 11 dusíku. Čili i z hlediska toho ukládání uhlíku to má jednoznačně prokázané pozitivní efekty. Co je zajímavé, tak intercropping většinou stimuluje především kořenový systém z hlediska, když, když například kukuřici s bobem nebo kukuřici s pšenicí, tak nadzemní biomasa, celková nadzemní biomasa je spíše nižší, ale výrazně se zlepšuje nadzemní biomasa, celková nadzemní biomasa kořenů a zlepšuje se vlastně poměr kořenů k té nadzemní biomase. Takže ten intercropping je v naprosté většině případů více odolný vůči suchu. To už jsem tady také, také ukazoval. Spíš se ještě věnuju, bych se chtěl věnovat potlačení plevelů. Potlačení plevelů bylo děláno na takovém velmi zajímavém pokusu, kde byla vlastně pouze plodina, pak ten štafetový intercropping rozdělili na to, že ta, ten společník, nějaká jetelovina většinou, tak byl se tý dříve a do toho následně ta hlavní plodina. Potom porovnávali společné pěstování, intercropping, kde byla ta pomocná plodina a hlavní plodina, a nebo ten klasický štafetový intercropping, kdy tam ta pomocná plodina zůstává i po sklizni. No a z tohoto hlediska pro potlačení plevelu tak jednoznačně nejlepší význam má ten living mulch, což je vlastně setí do už toho do té pomocné plodiny. To znamená založíte ten porost nějaké jeteloviny s výrazným předstihem. Už vlastně v té chvíli je ten porost etablovaný a konkuruje plevelům. A když do toho zasijete tu plodinu, která vlastně potom v tom roste tak potlačení plevelů je až kolem 60-70 zatímco to společné pěstování nebo ten, to následné pěstování, ten klasický štafetový intercropping, má sice efekt na potlačení plevelů, ale už eh, o nějakých 20-30 až nižší. Eh, velmi důležité z eh, hlediska eh, kvality půdy je efekt na agregaci půdy. To funguje, je to zase prokázané na řadě experimentů, což nám tady ukazuje, že se nám zvyšuje množství těch, těch větších agregátů na 2 mm. Tak to funguje zejména díky tomu, že vlastně ty, ty mikorizní houby uvolňují lepivou látku, glomalin, což je látka, která je, nebo je to komplex vlastně látek, které tvořené polysacharidy a bílkovinami. A mají vlastně účinek na velkou stabilitu, vodostálost půdních agregátů, ale fungují nám tam ty houby vlastně i fyzikálním efektem, stlačováním prostřednictvím toho růstu těch hiv, tak stlačují vlastně ty půdní agregáty a tím fyzikálním účinkem nám zlepšují stabilitu agregátů. A já myslím, že už asi nemám, nemám už vůbec čas, takže já nebudu asi tím, tím zdržovat. Uh, jenom jsem tady chtěl říct vlastně uh, ohledně uh, chorob, uh, že uh, vlastně jsou prokázané efekty, že může ta jedna plodina stimulovat odolnost druhé plodiny. Funguje to v, uh, pravděpodobně, to funguje prostřednictvím volativních látek, že se předávají ty, ty signály. Uh, ty efekty se ukazují na řadě studují intercropping, že je schopný snížit vlastně množství chorob až o nějakých 70%. A přesně zase ten mechanismus není znám, ale pravděpodobně hlavně tímto. A že ten intercropping je, je vlastně takovým klíčem k tomu, aby jsme dosáhli vlastně systému, který bude neustále, neustále ozeleněný, aby jsme byli schopni Dlouhodobě ukládat uhlík v půdě. Se omlouvám, že jsem přetáhl. Děkuji za pozornost.